Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video je můj pennyboard. To teda od značky Mau, potisk takovej surf, jako léto. Kolečka má oranžovo-černý, nápisem Mau. A proč vám o tom teď jdu říkat? Protože jsem se rozhodla, že bych chtěla natočit nějaký video s tím pennyboardem. Nevím, když proč někde venku. Jste ho chtěli, takže pište dolů do komentářů, jestli byste chtěli nějaký takovýhle zábavný video tady s pennyboardem nebo na. A myslím si, že bych vám teď mohla ukázat třeba, jak se na něm naučit jezdit. A tak, myslím si, že můžeme jít na to. Takže tu jako poprvé si ho položíme na zem. Levou nohu na první šroubky neboli na ten znak Mau. A druhá noha se dává taky, až se odrazíme, ale v žádném případě před to ne, úplně za to ne, vedle toho ne, ani tak to ne. Dám ji takto, že jako vidíte, že držím rovnováhu těmi nohama, jo, chápeme? Takže teď se zkusíme rozjet. Takže dáme nohu a tou pravou nohou, kterou máme na zemi, se dvakrát odstrčíme a pojedeme. A zase jde taky na zpátky. Chápeme to všichni? Myslím si, že ano. A nic těžkého. Tak si to zkusíme vyjet nahoru. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7. A vidíte, že nám to samo jede dolů. A zastavíme, jak jste mohli vidět, jsme rozjetí a normálně dáme nohu jen dolů a pak zastavíme a druhou. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud chcete další videa na pennyboardu, nezapomeňte dát like a ahoj! The shadow to my light, did you feel